Ti ľudia, tady je Kiko točí, dneska jdeme znova druhý díl s Alkým. Poje čau. Čus. Dobre, dáme si vás, takto, klasika. Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť a nezapomeňte dať like. A obě tež, jo. Jdeme na to. V čem je turnament? Penalton jdeme zkusit? Ne. Ano, pojďme zkusit. Nejdem. Za 11. Nevadí, pod. Je to tam. Jsme Penalton. Měli jsme v pláně jít Hitseeker, tak ale keď už to bylo po posledních pár sekund, tak to nemineme. Musím trošku očistit kameru, lebo... Ještě třeba vám... Kiko? No. Čuju mě, nebo ne? Úplně. Čeho u mě? Že číselně dal prostě. Nerozumí ti, jak to myslíš? Že či má vypadat hlasnější. No, můžeš takto, a keď chceš, můžeš aj hlasnější, lebo aby to bylo čur, víš. A určitě lidi píšte do komentářů, že co bychom měli na budoucí natočit. Jo. Můžete bát, co či to bude volejbal alebo něco. Po. Měli jsme jít do tréninku, že? Já jsem. No tak super, tak a já zkusím. Hej, nedávaj mě. No sorry, už já to možná načítává. Nevadí. Rychle do 10 já chcem do kamery. Prepáčte ľudia, že to je trošku tam nakrivo, ale dohrajeme turnaj a Stojan si dám trošku ináč, aby vám bylo lepší. OK? Toto vám vystrihneme za tato. Tak jako já furt létam, já jsem ještě nespal. Už natáčam. Už jsme ve hre ľudia a ideme na to. Měl jsem problém trošku, ale tak co mám robiť? Snaž sa, OK? Dúfam, že sa vám toto video naozaj bude ľúbiť. A dávajte odbere a zvonečky. Adame, ne, že urobíš fail? Alkidek to musí chytat. To co jsi robil? Dal jsem fake, teď ti budeš chytat. Já, že dáme v ten high five. Já jsem podle. Ne, teď. Snaž se. Dobrá. Tak. Tam nemůžeš tečovat, víš o ten? Já vím. A já se to snažím padne. Prvá hra je Split od Hitseeker a druhá, nevím. Ne, to co jsem urobil. Jajajaj, škoda. Daj ready.
To byla moja chyba. Čo? Moja chyba. Co robíš? Nevím, já jsem zalomil jen dvakrát, jsem zase padl. Nic to mám. Ježiš, ja sa bojím. Lebo nechytáš jak v zápasy, dobre. Ne, ja nejsem v bráně. To co jsem Ne, já to jsem vždycky tak. Čil jsem skákal jak žaba. Já skáču. Pomoc. Save. Nemůže. Snaž se. A ne tak skáčeš, buď v bráně. Lebo je to lepší. High five! High five! Ježiš, já jsem byl přímo za tebou. Vidíš, jaké mám Supreme Rival, to má za ten 500 level. Nevím, či jsem to dostal za 500 level, ale... Alebo z dropu, nevím. No z dropu jsem to nedostal. Buď za 500 level, alebo z questu. No. Nevadí. Dobre, idem proti tak. No tak. A ľudia, keď mi zajtra pôjde stream zapnúť, tak dojdite na stream, pretože mám niečo pokazené s YouTubeom a ukazuje mi, že aplikácia sa zavíra alebo reštartovať aplikáciu. A keď sa skúsilo byť dve, nič sa nestalo. Potom mi na stream ukazovalo to isté, tak keď mi to pôjde, tak sa potom prihláste. Ne, ja som odlečil. Mám! Ne, sme preč brány. A máme supporta! Packu 2014. Co? Boti, no hráči slabí, keď si toto kúkáte, tak si dajte Packa 2014, veľké P a potom ostatné už malý 2014, bez medzere. Iba slabí hráči si dajte. Hej, Adam je family friendly. Ja som zaťačal, že nejsem. Takže dokúkáte takí slabší hráči, pridajte si do Fredu Packu. Packa. Víte, už jsem na to povedal. Je tam. Trošku vás niečo naučí, ale... Trošku vás niečo naučí, ale naučí vás vyžírať balóny. Potom vás naučí air dribble cigánsky. A také. A nic ako zlé proti cigáňom, povedem. Nic také zlé, proti nejsme rasisti, ale vy ste to mysleli, no, dúfam, že víte, a sme to mysleli. Family friend. No. A neboj sa, Packa, keď kúkaš toto video, ja mám vícej takých hráčov. A jestli byste si se mnou chceli zahrát, tak píšte do komentářů. Jo, napíšte do komentáru a ja to potom poviem. Nenapíšte si s vámi zahrát, jestli chcete, ale... Nickname Huger Circuit, tam si to môžete vidieť, Huger Circuit. 119, klasika, odjak živa. Co som robil? Packa, tak naozaj, nerobíme si s tebia srandu, ale neboj sa, mám takých vícej hráčov. Keď kúkaš toto video, tak prepáč. Musím sa potom nájsť. Family friendly. Wall save. Wall save. Vole, sorry. Nic. Epic save. O, Wall save.
je tam. Jaj. Škoda. Dobrá. High five. Musím. Poznáš? Dobrá. Sorry, to som nepričal. Trošku blbý pocit to je, keď to ide tak z boku. Sorry. Je tam. No, Kaz Kaz letěl! Mohl být na místě. Kaz letěl. Nebus toxický? Čekaj. Alky sa trošku stlmil. Už jdeme na půlky to. Tak. Sice jsem zlý mrdá. Dobre. Preskočíme a zapneme vám, až keď budeme hrať další hru. Tak doufám, že sa vám táto obrazovka vícej ľúbi. Takto keď to mám prímo a Alky sa išiel najesť, takže chvíľu zdržání. Co to je táto hraješ? Soccer. Adame, ideme hrať normálny futbal. A co jako? Potrebujem ťa na toto. Ideme na to. Napoli, Juve a Perol. Mně to seká. Snaž sa, prosím ťa, snaž sa. Hej, to ty se tam mluví. Rage quit! Power shot! Asistencia. Prvý gól, Marian Drahuš. Fíha, jakože fajný gól. Ideš ty Španělska. Dobre, tak. On mě nabúral. A co jako, že tě nabůdal? Čo jim jde za to tak gol? A já jsem měl čo nabůdal. A tého to jsem nabůdal. Sorry, ale já jsem to neměl jak, lebo mě nabúral. Sorry, a já tebe? No chytí to, bacha. Ty brďo. Dobrá! Ty brďo. Ne, Adame, ty jsi mi vyžral. Sorry, ale já by teraz išel na katastrofu. Fake, bacha, chrbet. Ty vole. Ríš, na co otáčaš chrbtem? Já jsem nebyl otočený. No ale... Ti říčeš, bacha. Tak jde obidva ty psi, já jsem nevěděl, ty píšu. To je krása. No. No. Ty porážka. Co ti dává? To je co mají za štěstí. Dobrá. Pod. Au. No tak nemám vůd. Víš, já jsem, on mi vyžil pustit. No pod. Jenom pustí, nesrevne. Nemám ústy, on mi vyžral. Tak už mám. Ale všetci mi vyžíráte ústy. Máš tam vzadu. Ano. Hej, oni neviděl, co. Ne, nebúraj mňa.
ty si mi do toho. Ty si fajn, fakt. Dobrá. Já jsem se snažil dát pryč, ale... Pod! Nemám boosty zas. Chtěl jsem i žádný. To je také smutné, když nemáš boosty, hej. No, to keď nedá! Poď dozadu rýchlo! Mario, to se nebyl. To, co bylo, čekalo, to ani nebylo. No, prosím! Ježíš, já jsem si myslel, že ani to netrefíš. Jdeš. Normálně, normálně. Tak ne. Ne, chrbet! Rýčej ti chrbet! Nač jdeš pro boosty včil! A co jako? No, prohrajeme kvůli tebe zas. Ano. Pověď ti chrbet, tak se otáčaj už. A co jako, že se si to pustí? A co, ale dostal z gól, nevíš chytat. Umí chytat. No, hlavně, že když pro boosty rýčej ti chrbet a nepočúváš. A co jako? Já jsem toto nechtěl, to ne, ale zapomněl. Toto keď nedáš. To dva maličky bumpers, teda. No, super, klasika, výborně. Bombastikoš, pojď sám. Dobrý air dribble. Potrénovat musíš. Já ho umím, ale to mi nepůjde, já jsem to trošku. Nic. Tak to jsem zapěl. Hej, jako spotí. Ten Dominus je dobrý. No, pod. Dobrý si. Dobrá. Marina, ale co mi furt ti podají? Kam jdeš? Hlavně nejdu žádnou fazí. Ale já jsem ho napadal. No, pod. Ježiš, ty jdeš tam, dojdeš. To už bude, to už začne aj třetí světová. No. Jsem daleko od toho. Nevadí, pod. Věřím ti. Jaj. Jdeš. Těžké to je. Ano. No ale co má robit, keď ťa búrajú? Ten Dominus je dobrý. Dobre sa vyhýbať. Nemám pusty. No, preletěl. Co? Já to, že nemám boosty. Že já jsem si včil zebral. No, ne. Ona ještě nabůrá, aby jsem dal ground pinch, ne? Já jsem ti nabůral, co? No. Ježiš, ty jsi najhorší hráč, kterého poznám. On to ještě hajou ne, on mi tam stál, tak to jsem měl asi. A já vím, já jsem viděl. Teď on to dal ještě pryč, tak jsem to měl tobě.
Pinč. Co je? No. Poďme. Lásko, neboj sa. No. Jež, toto je ťažké. Baka! Leave match. Druhú šancu už nemáme. Tak sa presúvame na Hitseeker a dáme jedno kolo Hitseekeru, zakončíme to Hitseekerem, budeme končiť a ďalší video dáme normálny futbalek turnament. Takže máte sa na co tešiť. U mňa to načítava, takže... Bohužiaľ ľudia, stal sa error, tak nás to vyhodilo ze hry, ale nezabudnite na like, odber a keď ste dokúkali do konca videa, tak na konci, keď budú vlastne, že sa bude dať komentovať, tak tam napíšte zelené a červené srdíčko. Ten, kto to napíše, tak ví, že mňa má rád a že to naozaj sleduje. Čaute.